Minulá sezóna ve Fortniteu Vibin byla docela dost dlouhá, ale utekla jako voda a už je tady nová sezóna. A tentokrát tady máme Spider-Gwen a zároveň i novou hereckou roli ve Fortniteu. Vítejte lidi u nového videjka, dneska tady máme další videjko z Fortniteu z nový sezóny. Mě to v tuto chvíli začíná už konečně logovat, takže já jsem mega zvědavej, co se hned bude dít na začátek. Dneska se samozřejmě podíváme na úplně novou sezónu, která se v tuto chvíli jmenuje Paradise a já jsem tak trošičku očekával, že jako já tady uvidím, jo, intro nějaký, jako konečně nějaký, jako něco, co nám jako se ukáže, to bylo divný, asi nějaká menší chybička. Takže chápu dobře, v podstatě, že ta nová sezona bude o tom, že se nám tady ukázala nějaká tahleta nová chromatická věc, která v podstatě požírá úplně kompletně všechno, čeho se dotkne. A jo, co jsem si tak jako nějak jako myslel, jo, by the way, to je nová herecká osoba ve Fortniteu. Paradigm je v tuto chvíli zastoupená herečkou, která se jmenuje Brie Larson, kterou v tuto chvíli můžete znát třeba například z filmu Captain Marvel, kurňa, nemusím si vzpomenout. A jo, to je ona. Takže jo, jestli tu herečku znáte, když tak můžete napsat do komentářů. A jo, já jsem docela rád, že jako v podstatě tady máme zase nějakou novou hereckou roli vlastně v této hře. Jenom je to celkem zvláštní, že si zrovna vybrali tuhletu herečku, ale tak proč ne. Tak či tak, vidíte sami, že tahle ta chromatická věc, která v podstatě fakt jako požírá všechno, staví kolem sebe různé věci, tak zároveň i může požírat třeba i tornádo. Vidíte sami, že v podstatě to tornádo se může stát úplně takhle chromatický a mě by mega zajímalo, co se stane, když se toho dočknete sami o sobě ve Fortniteu, jakože ve hře. Protože jestli se jako fakt stane to, že taky vás to požere, nebo jako co? To se dozvíme dál. Tak či tak, máme tady samozřejmě zase nějakou scénu, samozřejmě s touhletou obří bílou koulí, která tady prostě je furt, vždycky tady byla. Nicméně teď máme menší ještě ukázku Battle Passu. Takže vidíte sami, celáhle ta mapa bude nově, no, celá začátku určitě ne, ale bude pokrytá právě touto chromatickou věcí. Máme tady teda Spider-Gwen, o kterých jsem teda taky mluvil. Tady ten týpek vůbec nevím, co je zač, tam ten taky nevím, tady ten týpek jak fakt nevím. A tohleto by prej měla být nová boss queen pro tuhletu sezónu, právě pro Fortnitemares, na to se mega těším. Takže tak já mám teda samozřejmě zase crew, Fortnite crew, takže pojďme to claimnout, claimneme si Battle Pass základní, protože prostě jako parádička, že jo. A ano, nám se hned na začátek odemkla Paradigm Reality 659, což je teda Brie Larson, to už jsem vám teda říkal. Vypadá ten skin celkem docela jako zajímavý, mě se celkem líbí, já si ho rovnou automaticky equipnu, sebereme si nějakých 5 Battlestarů, no a pojďme se mrknout na tenhle ten krásný nový Battle Pass. Ještě já samozřejmě předtím, jak se mrknem, budu extrémně moc rád, když hodíš like na toto videjko, sice teda už to je trošičku jako pozdě na toto říkat tečko, ale budu moc rád, když na něj hodíš to like. Lajčisko, no rozumíme si, prostě hoď ten like. Mrkni se ještě tak na můj Instagram, který máš tečko tady pode mnou, budu moc rád, když mi hodíš follow. No a jdem se už do toho konečně vrhnout, kámo, ukáž mi ten Battle Pass, takže hned na začátku tady máte samozřejmě Paradigm, jak už jsme o tom mluvili, samozřejmě máte tady její meč, který vypadá docela dost zajímavý, ukáž jak švihá. O, prostě jaký normálka. Pojďme se mrknout na nějaký další jiný věci, máme tady samozřejmě tenhle ten Contrail, který vypadá fakt jako docela dost pěkně, to se mi mega líbí. Co tady máme dál hned na page číslo 2, máme tady nějakýho týpka, který se jmenuje Bytes, ale hlavně je zajímavý, že má takhle před sebou napsáno, že holou a vidíte sami, že už má ty chromatické ruce, což je docela dost zajímavý. Jak kdyby byl právě jakoby spolčený právě s tou ženskou, protože čuštěná to, vím, takhle může potom mít takhle tu chromatický nějaký pickaxe, který evidentně fakt jako jenom jde k němu, což je fakt hustý. Zároveň teda koukám, že máme k němu nějaký takovýhle glider, wow, to je hustý. A má takovýhle i baťůžek, je takový punkovej, ok, proč ne. Tady potom máme teda koukám jakoby nějaký nový vzhled právě pro tu Paradigm, pak tady máme teda samozřejmě tohohle holouva, zase jiný vzhled a ještě jiný vzhled tady máme jakoby na jeho hlavu. To je divný. Máme tady takovýhle emote, kde on si to takhle vytáhne, jakože ready, kámo. Teďko s tím harvesting toolem, prostě tím krumpáčem, když to tak blbě řeknu. A tady máme teda, koukám na čtvrtý stránce, takovýhleho gryze, což je docela dost zajímavý outfit, jakože prostě máte malýho medvídka, který je ve slimovým velkým medvědovi, to je prostě tak divný. Tady máme další outfit style pro holou, já chci říkat, že se jmenuje holou, kámo, pro toho bajce. Máme tady taky
zároveň teda jakoby glider pro medvěda, jasně, hot sloop balloon, a pak tady takovýhle grizzly gooper, když máte divnej takový krumpáš, taková mejska, tyjo. Na pátý stránce tady máme konečně takovýhle teda kocoura, Meowskull se jmenuje, docela zajímavý, a máme tady takovýhle emote, ukaž mi ho skválně. Jasně, to je reference na kočky, že koukají po laserových blbostech, že jo. Na šestý stránce už tady konečně máme animovanou holku Lennox Rose. Já jakmile jsem ji viděl v Battle Pass traileru, tak v podstatě jsem instantně říkal, že kámo, tuhletu holku prostě chci. Za tuhletu prostě budu instantně hrát v této sezóně. No a koukám, že tady máme nějaký emotikon právě pro toho medvěda. Jasně, že takhle on vytáhne toho menšího medvídka, to je docela zajímavý. Zároveň teda koukám pro tu Lennox tady takovejhle back blink, Boon Bang Bang, ježiš, máte divný název. I takovýhle contrail animovaný, to je docela taky pěkný. Tady máme potom teda pro tu Lennox teda takovýhle jiný vzhled. A máme tady pro Paradigm, máme právě ten mobile battle suit, nebo ten moonbase battle suit, pardon. A ten má 4 vzhledy, jak tak na to koukám, vlastně který se tady v podstatě jako mění, ale to se teď nějak jako asi procházet nebudu. A koukám, že tady je glider asi nejspíš právě pro tu Lennox. Pak je tady na 8. stránce teda ten Meowskull znova, a pak tady máme i novej teda skin, který se jmenuje Twin, ok, docela jako zajímavý skin, proč ne, má takovýhle i zajímavý glider, to nevypadá vůbec špatně, i ten jeho harvesting tool, kámo, to je velmi pěkný, ukaž to dělá. Takovýhle blesky, že dává, jasně. Na 9. stránce tady máme teda samozřejmě Paradigm zase, ale teda úplně totálně jiným stylu, to vypadá velmi pěkně. Oceanic camouflage, to vypadá pěkně fakt. A máme tady právě, ne, počkej, cože? What? Build-in emote, kde vy se právě za tohohle týpka, Twina, vlastně předěláte na holku, to je docela dost zajímavý, jakoby v podstatě reference, protože v podstatě jakože jde do virtuální reality a tam jako hraje za někoho jinýho, to je fakt docela zajímavý. Ok, to je fakt jako zajímavý, ale no samozřejmě na 10. stage, nebo 10. page, tady máme Spider-Gwen. Kámo, mega se těším na ten skin, protože kámo, ten skin vypadá tak skvěle, už jenom z toho důvodu, že si všimněte, že je dělaný právě do toho animovaného stylu, jak je právě dělaný Spider-Man Into the Spider-Verse. Kámo, já ten film zbožňuju, takže prostě kámo, tenhle ten skin chci mít co nejdřív, já fakt tu sezonu budu grandit jak svin. Zároveň teda koukám, tady máme takovouhle věc jako na záda, meanwhile, kámo, to je prostě backblink, že tady máte takhle meanwhile, ještě to je top. Máte takovýhle glider, prostě pavoučí, který vypadá docela fajno. Máme tady takovýhle krásný emote, nebo emote v podstatě takovýhle jakoby skákající emote, nic víc. A harvesting tool, který je v podstatě takovýhle jako buben, kápu to dobře, co to dělá za zvuk? No fakt, že buben. Pak tady jsou samozřejmě bonus rewardy, na který se právě už můžeme v tuto chvíli podívat. Máme tady právě Paradigm zase, pak tady máme toho Twina, máme tady tohohle Grize, máme tady dokonce teda znova Lennox, která vypadá zajímavě, Bubblegum Pink, a pak tady je ten Twin zase úplně totálně jinačí, Paradigm zase úplně totálně jiný vzhled, a pak tady máme teda Spider-Gwen samozřejmě, která akorát jenom nemá tu svoji masku, no logicky, prostě to, co se dal očekávat, že tady takovýhle něco bude. No a samozřejmě tady máme další bonus rewardy, který se nám odemknou za až 18 dní, což jako ok, why not. Coming soon Herald, ok, tohle je teda ta ženská, nebo to stvoření, který v podstatě přivedlo právě ten chrom na tenhle ten ostrov. A vy si teda tím pádem můžete taky odemknout, což je docela zajímavý, jenom až za 46 dní se odemkne. Ok, a pozor, druhá část toho Heralda se odemkne taky potom, ale není teďko vidět, to je docela zajímavý. No ok, hele, jdem se mrknout teda na to, jak to teda v tuhletu chvíli teda jakoby vypadá právě ve hře. Já jsem mega zvědavý, jak to vypadá právě tam v té oblasti, kde máte ten chrom. Jdem se na to mrknout. Let's go, už mi to tady konečně spavnulo právě za Paradigm a wow, ok, máme tady teda samozřejmě nějaký změny, jenom těch si teda můžeme muset nějak jako plus minus teda jako všímat. Hej, na začátku teda, co teda vidím jenom takhle z dálky, tak samozřejmě teda tady v té lokaci, kde teda právě byl ten Daily Bugle, v podstatě když tady byl v té první sezóně, jak tam byl ten Spider-Man, tak v podstatě v tuto chvíli je tady takováhle obří pirátská loď, která je ve vzduchu, což je docela dost takový jako šílený, jako celkem jako reálně čumem, jako co to sakra jako je. Pojďme se schválně mrknout na tu pirátskou loď, můžeš mi sakra vysvětlit, proč ta pirátská loď tady vůbec jako reálně je, jako co to v podstatě má znamenat, ani nevím, jak se teda jmenuje, protože mi to tady teda jako ani neukazuje teda název, ale je teda docela hustý, že v podstatě, když vlezete tady do tohohle balónu, tak vám to automaticky jako vyhodí půst nahoru a v podstatě se můžete dostat zase dál. To beru, to je fajn. V podstatě tyhle ty balóny si
můžete všimnout, že jsou jako po celý mapě rozestavený. Koukám, že i nová teda vzducholoď je právě tamhle v té lokaci, kde je právě Rave Cave. Vidíte sami tady ta obří vzducholoď. No a po celý oblasti jsou teda právě jako tyhle ty vzducholodě, která máme tamhle jednu vzducholoď, tady je vzducholoď, pak je tamhle v dálce jsou dvě. Kámo, chromatický tornádo, pojď, kámočky. Máme teda konečně tady lokaci s tím chromem, takže mrknem se na to, jak to vlastně funguje nebo co to vlastně dělá. Takže stojím teda krásně v chromu a co se bude dít? Když zničím teda chromatický. Chrom splash. Ukaž to, co kámo schválně udělá, když se hodím na sebe. What? Kámo, když dám shift, tak já můžu takhle malé prostě plavat v tom chromu a jsem daleko rychlejší. No tak to je top, kámo, to se mi líbí. A je docela zajímavý, že v podstatě na tohle to není evidentně žádný cooldown, že v podstatě si můžete v tom chromu prostě plavat, jak dlouho chcete, a to je docela cool. Asi takhle vyskočit, jasně. A můžeš mi nějaká říct, jako jak si toho mám teda zbavit, protože mě by to celkem jako zajímalo. Jo, jasně, stačí kliknout a počkej, ten chrom v tuhle chvíli na tobě furt neustále zůstává, jo? Jo, aha, ok, ten chrom už momentální chvíli teda jako za chviličku vyprchává a už ho na sobě nemám. Takže samozřejmě chrom máte na sobě jenom nějakou určitou dobu, chápu, rozumím. A teď koukám, chromovaná čestka, jo, dá nám normální věci, jasný. Ale máme tady teďka úplně totálně novou zbraň, Evo Chrome Burst Rifle, nová zbraň, kámo. OK, to je ale docela dobrá zbraň, to se mi mega líbí, že takhle dává prostě burst vlastně o dvou střelách. A vlastně ten burst dává automaticky jakoby prostě, že jenom stačí držet a automaticky prostě střílí, to je dobré. Enemy bot grenade, počkej, pojďme tady teda nadházet enemy boťáky, já jsem schválně zvědavý, co to teda s těma kámo udělá právě, když právě budu spod nich střílet právě z této zbraně. Udělá to z nich právě nějaký ty chromy, nebo ne, neudělá. Dobrý, jak jsem tady teda pozabil, byl to teda docela pain, teda co si budeme, ale já jsem teďko mega zvědavý, co se stane, když spadnete do toho chromatického tornáda. Ráda, protože to mě mega zajímá. No jasně, automaticky získáte chrom na sebe a zároveň vás to prostě vyhodí úplně totálně někam do žitě, prostě klasický tornádo, že jo. Ale ještě mě zajímá jedna věc a to, že tady vlastně v tom Battle Pass traileru bylo možnost nakouknout do, jakoby, že jste mohli procházet nějakou zdí. A já si vůbec nejsem jistý, kde se tahle ta lokace na to procházení tou zdí vlastně nachází. Bude to třeba někde tady, třeba dole? Já jdu to zjistit. Já úplně kámo hustý, jak prostě všude ten chrom se mi mega líbí, hele. Jinak by the way, já si myslím, že na 100% tenhle ten chrom na konci prostě té sezóny pokryje kompletně celý ostrov. Na 200% vám to říkám, že se to stane. Prostě věřím tomu. Jo, takhle to funguje! No tak to je mega cool. Kámo, že vy prostě můžete, když máte na sobě ten chrom, že vy můžete procházet s dmama. Ježíš, tak to je dobrý jak sviň. Tohle jsou teda fakt jako hodně hustý novinky a mně se to mega líbí, ale ještě jednu věc vám lidi ukážu. Pamatujete si, jak byl strom vlastně uprostřed tady té oblasti? No, uvidíte, jak vypadá. Vypadá fakt hnusně. Lidi, vidíte ten strom? Já nevím, co se sakra stalo, ale ten strom fakt jako nevypadá dobře. Mám takový spíš blbej dojem, že buď mu někdo něco udělal, právě že to právě nebude spojí s tím chromem, anebo to je prostě jenom poznatek toho, že je prostě pozim a prostě opadl jako listí, jo. To jsou dvě možnosti. Reálně jsou to dvě možnosti. Nevím, co z nich je pravda, ale spíš bych se možná asi klanil k tomu, že je jenom pozim, nic víc. Tak či tak, tohle to jsou asi je všechny novinky, co v této nové sezóně můžete najít. Pokud jsem na něco zapomněl, tak když tak můžete to samozřejmě napsat dolů do komentářů. Budu za to moc rád, když si to tam třeba potom počtu, že hej, kámo, na tohle jsem třeba zapomněl, OK, není problém. A třeba aspoň to dáte i vidět vlastně dalším lidem, co se třeba budou koukat na tohoto videjko a budou koukat do komentářů. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud jo, hoďte like a já se lidi na vás budu těšit zase někdy příště u dalšího pokračování zase z Fortniteu nebo z nějakého jiného Fortnite videjka. Tak se zatím mějte. A zatím čus.